Takže čau lidi, já jsem Lepy a vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to z nového kanálu, co jste si mohli všimnout. Proč se to jmenuje Prostě Lepy? No, protože Prostě Lepy a budu sem točit takový, jak to říct, takový prostě obyčejný videa, jako neobyčejný, prostě takový kecací, prostě vám řeknu pár informací a já jsem tady v lese, což jste si mohli všimnout, že? A řeknu tady nějaké ty informace, co se bude dít, proč byly přestávky a tak prostě všechno. Takže jsem tady s mámou, tady někde dále vzadu. Takže první informace, s kterou s vámi chci mluvit, je asi ta, že proč tady nebyly dlouho videa. Videa nebyly z toho důvodu, že jsem strašně línej člověk a já než se dokopu k nějakému videu, tak je to prostě na dlouho. Takže to je jeden důvod, proč by nevycházely videa. A taky je to z toho důvodu, že já mám prázdniny vždycky jako jiný. Já jsem vždycky 14 dní u mámy, 14 dní jakoby někde jinde, jakoby tam, kde natáčím videa, tak to je jako zase jiný prostředí, takže teď budu ještě asi týden u mámy, takže možná pokud něco natočím, tak možná zase takhle tady vlesu na tady ten kanál a pokud ne, tak to natočím nějaký video, teda možná, že s mámou, to pochybuju, ale natočím třeba nějaký video prostě, nevím vůbec jaký a udělám to asi na ten hlavní kanál a asi tak. Potom je možná další informace, ale to asi nevím ani o čem chci mluvit. Prostě ten kanál, rozhodl jsem se udělat, abyste tak, jsem říkal, abyste věděli prostě, co se děje, proč nevycházejí videa a tak podobně. A to je asi tak nějak všechno. Možná, že si prostě s váma pokecám. Prostě bude to takový kecací channel. Takže už tam je prostě cokoliv budete chtít. Jo a dejte mi like, pokud se vám líbí takovéhle ty videí, kde prostě držím ten fakt, jak strašně bolí ruka. Takže to budu často přendávat. Je to prostě takový klídek, takový chill, znáte to, ne? Takže tak. Jo, ještě jsem mi rozbil počítač, takže nevím, kdy to vydám, ale vy už to teď stejně vidíte, takže mám počítač v pořádku. Ale stejně jsem ji rozbil. No, nadále, kde se vlastně nacházím? Nacházím se v lese, u lesa, nebo kde to říct, tamhle je pole, tam je nějaký jezero, nebo či co to je, tamhle někde vzadu je máma. A já jsem chtěl určitě s vámi ještě o něčem mluvit, ale vůbec nevím o tom. Jo, už vím. Chtěl jsem s vámi mluvit ještě o takové jedné věci, že mám pro vás připravený nebo prostě dost videí, který plánuju natočit, jenže jak jsem teď mám, tak prostě to je takový, nevím, já tam mám hlavně v pokoji takový blbý světlo, takže jako, bylo by to prostě blbý tam natáčet, protože je tam, jde tam sluníčko, ale prostě sluníčko a tohle je prostě úplně blbá kvalita. Potom prostě, není tam prostě světlo, je tam světlo, pokud svítí sluníčko, tak to je prostě logický, že? Ale prostě, není tam prostě světlo, no. Takže ty videa natočím, dá se říct jako, nějaký video teda ještě vyjde. A ty 2 videa natočím, buď vyjde příští týden, jedno video z nich, a to další druhý týden, ale zkusím prostě, já budu kupovat novou paměťovku, protože ty paměťovce se mi vejde asi jenom 12 minut videa, což je úplně mega málo. Takže tak. Takže až si koupím tu novou nabíječku, až si koupím novou paměťovku, tak to bude všechno lepší. Natočím zároveň klidně 4 videa, sestříhám to, vydám to a tady ty prázdniny se pokusím točit pravidelně, když to teda vyjde. Protože mě to štve, prostě, že tam jsou ty mezery mezi videama, ale prostě je to blbý, no. 14 dní třeba bez videa. To já úplně miluju prostě natáčení, ale prostě já nechci k tomu dokopu. To je prostě na dlouho, no. Potom ještě já se učím jakoby ještě s grafikou. Jakoby, no tak vy víte, jakoby, o čem teda mluvím. A pokud někdo neví, tak je to jakože upravování fotek prostě jakože ve Photoshopu, potom přidávání různých efektů do videa a prostě všechno možného. Takže tak a jo, furt přehazuju tu ruku, co jste si mohli všimnout a jak jsem už říkal, tak mě z toho bolí ruka. Vždycky jako jak to držím, takže proto si to furt přehazuju.
už nevím, jestli jsem to říkal, ale pokud se vám takovýhle typ držení, teda pokud se vám takovýhle typ videí líbí, jak držím takhle ten foťák, tak rozhodně dejte like, ať vidím, že třeba bych mohl pokračovat i v tom natáčení takovýchhle videích, že to budu tady na ten kanál, kde se prostě můžeme povídat, nějaké informace prostě, nevím, no, prostě like a já budu vědět, že se vám to líbí a že mám takhle pokračovat a popovídám si takhle s váma, krásně vám prostě řeknu, co se děje, proč a tohle, no. Já už jsem mluvil strašně rychle, takže že bych šel za mámou, ne, nejdu za mámou. To světle blbý, že? Radši tam chodit nebudu. Nevím, co bych vám řekl ještě. Co třeba, jak se máte, co? Jak se máte? Máte se fajnově? Jo? Ne. Ne, tak pokud se máte fajn, tak je to fajn. A pokud se máte špatně, tak je to špatně. Takže tak. Je to tady krásný. Neřeknu vám, kde to je. Neřeknu. Možná, že si budeme podívat, nebo víte co? Podívám se za mámou. Budu dělat tak, že už jsem to dotočil. A nebo ne, to je prostě jedno. Já prostě takhle půjdu. Půjdu, jsem tady úplně skoro nahej, že? A půjdu teda za mámou a ukážu vám, jak tady prostě vypadá to prostředí. Není to tam, kde bydlím, je to kousek prostě od baráku, kousek, no. A prostě vydali jsme se s mámou na procházku, tak jsem se rozhodl, proč něco jde natočit a trošku vás neseznámit s nějakýma informacema. Takže já jdu za mámou, ukážu vám tady natočím tady prostředí, jak tady všechno vypadá. Takže zatím čau. Takže se vám je rozlučil. Táta, jo. Je čas udělat dětem. Táta. No mami, rozluč se za mě. Lála, tinky, vinky, bů a dadí. Ne, koukej na kočka, jo. Davdí, lepí. Koukej na tu kočku. Takže já se s vámi loučím a čus. A mrtvá kočička. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte, nedávejte nic, protože na like už jsem vám říkal, co máte dát. Takže já se s vámi loučím a čus.